kluk, s kterým jsem hrozně dlouho spolupracovala a prožila jsem s ním několik let v nádherných v Johannes Arku, kde jsme hráli spolu jako partneři a byl to hlas, který tady prostě není. Je to hrozně zvláštní. No. Měli bychom si vážit každého dne, kdy je člověku dobře, kdy se mu nic neděje, kdy je v životě něco, ne něco, všechno v pořádku. Takže Peťo, je se tam nahoře moc hezky, až se tam jednou potkáme, tak ti dám velikou pusu. Ahoj. Kam mám teď jít, když mě pláč tak zaplavil? Ten můj výstup byl tak. Schechtaný písničky, ale nemáš kapesu? Máš? Odejdu? Mě to totiž při brečení a při smrkání nesluší, takže já se ne. Já bych tu nejkrásnější písničku přece jenom věnovala kamarádovi, Petrovi Munkovi. Neříkám dál, že nejsi sám. Neříkám dál, že tě mám. Neříkám, že nejsi sám, neříkám dál, že tě mám. Dobře vím, už tě ne.